Dobrý den, vážení posluchači Svobodného rádia. Ode dneška se k vám vrací pořad politický islám, jehož poslední díl jste mohli slyšet před rokem a půl. Jestli si někdo myslí, že vlna muslimské imigrace a tím soustředěný útok na Evropu ustal, krutě se mílí. To jen ti, kteří všechno to svinstvo řídí, přehodili výhybky a lidu prostému předhodili další kost Podobě covid-šílenství. No a to, než se zase k němu vrátí, nyní nastavili americkou válkou proti Rusku prostřednictvím Ukrajiny. A pod této mlhy rozpínavost islámu zcela nenápadně pokračuje. Protože od té doby, co jste slyšeli, poslední 35. díl Centrum pro studium politického islámu nezahálelo a pokračovalo ve své činnosti, jsem rád, že vám mohu přinést další z knih doktora Billa Warnera, protože toto téma je stále více než aktuální. Říká se, že opakování je matka moudrosti. Ti, kteří tento pořad poslouchali pravidelně, si mohou říci, tohle už jsem slyšel, nebo slyšela, tohle už znám. Je dobře, že si to budou moci říci nepějasné, že už o islámu něco ví. Pro ty, pro které to bude novům, to může být přínosem. Ale není to jen a pouze opakování, jsou zde věci přesně cílené na křesťany a židy v podrobnějším provedení. Je důležité si připomenout. Studujete islámskou doktrínu, ne muslimy. Islám má politickou a náboženskou část, a tato kniha je o politickém islámu, ne o náboženském islámu. Nezájem o islámskou doktrínu běžně zdůvodňujeme tím, že ji umírnění muslimové nenásledují. Tato kniha není o muslimech, umírněných ani radikálních, ale o politické doktríně islámu a o její historii. Když se na islám zeptáte muslima, předávám jen svůj osobní pohled. A jakého muslima se zeptáte? Umírněného nebo džihadisty? Mohamedově Suně a Koránu podléhají jak umírnění muslimové, tak i džihadisté. Máme to štěstí, že žijeme v době, kdy je doktrína islámu dostupná pro všechny, kteří se o ní něco chtějí dozvědět. Islám je fascinující téma. Další knihou je islámská doktrína o křesťanech a židech. Mimo to, co již bylo řečeno, je nutné konstatovat, že tato kniha je napsána z pohledu nemuslima, takže námoženská nauka tady nemá žádný význam. Islám však na nemuslimy klade velké množství požadavků a právě o těchto požadavcích tato kniha pojednává. Tato kniha obsahuje objektivní poznatky, ne názory. Všechny citace si můžete zkontrolovat pomocí citačního čísla na začátku odstavce. Sami si ověřte, jestli je to pravda. Tato kniha používá argumentaci založenou na faktech. A moto? Tato kniha je věnována milionům obětí džihádu v průběhu posledních 1400 let. Přeji vám příjemný a ničím nerušený poslech. Část 8. islámská doktrína o křesťanech a židech Kapitola první přehled Islámská Bible Trilogie Islám je definován Aláhovými slovy o Koránu a Mohamedovými slovy a činy nazývanými Suna. Suna je obsažena ve dvou sbírkách textů v síře Mohamedův život a v hadísech. V Koránu se 980krát uvádí, že jsou Mohamedova slova a činy považovány za dokonalý vzor pro lidstvo. Hadís neboli tradice – je krátký příběh o tom, co Mohamed řekl nebo vykonal. Zbírka hadísů se nazývá hadísy. V této knize jsou použity jen nejsměrodatnější hadísy. Trilogie tedy představuje Korán, Síra a hadísy. Většina lidí si myslí, že Korán je Biblí islámu, ale Korán představuje pouhých cirka 14 celkového textu islámského učení. To znamená, že islám je ze 14 Alách a z 680 Mohamed. Trilogie je základem a celkem islámu. Poměrné množství textu v trilogii. Hadísů je 60%, Koránu 14% a síry 26%. Co představuje tato kniha? Tato kniha vychází ze skutečných textů islámské nauky, ne z jejich komentářů. Při čtení těch samých učení, jaká čtou islámští učenci, pochopíte, jak islám pohlíží na křesťanství a judaismus je to základ islámu. Není nic hlubšího nebo zásadnějšího než Korán, Síra a Hadísi. Když budete islám vnímat skrze Mohamedův život, bude pro vás snadné ho pochopit. Fakta zapomenete, ale příběhy si pamatuje každý. Všechno začalo v okamžiku, kdy Mohamed prožil něco, co se označuje za zjevení od jediného boha. Brzy se vynořily příběhy z židovských svatých textů. Pochopíte židovská a křesťanská učení, jak se odvíjela v Mohamedově životě. V tomto příběhu do sebe všechny dílky zapadnou a vše začne dávat smysl. Káfir V této knize, na místo běžného výrazu nevěřící, používáme termín Káfir. Nevěřící je neutrální termín. Výraz káfir je definován v Koránu a není to neutrální slovo. Káfir je zlý, odporný, je to nejnižší forma života. Káfir je dovoleno klamat, nenávidět, otročit, mučit, zabíjet, lhát jim a podvádět je. Obvyklý výraz nevěřící tudíž neodráží politickou realitu islámu. Pro káfiry existuje mnoho náboženských pojmenování. Politeisté, modláři, lid knihy, to jsou křesťané a židé, buddhisté, ateisté, agnostici či pohané. Všechny tyto druhy lze zhrnout pod označení káfir. Neboť se všemi lze zacházet stejně bez ohledu na náboženské pojmenování. To, co Mohamed řekl a činil politeistům, je možné činit i všem ostatním kategoriím káfirů. Islám věnuje káfirům velké množství energie. Káfirům je věnována většina, 64% Koránu, a Mohamedovým bojem s nimi se zabývá téměř celá síra, 1,80%. V hadísech, tradicích, je káfirům věnováno 37% textu. Celkově je v trilogii káfirům věnováno 51% jejího obsahu. Korán 9.29 Bojujte proti lidem knihy, křesťanům a židům, kteří nevěří v Aláha a v den soudný. Křesťané a židé nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel. Neuctívají náboženství pravdy, dokud se nepodrobí a nedají poplatek džizju a nebudou poníženi. Věta nezakazují znamená, že neakceptují právo šaria. Dokud se nepodrobí, odkazuje k podrobení se islámu a právu šaria. Křesťané a židé, kteří neakceptují Mohameda jako posledního proroka, jsou káfiři. V islámu jsou křesťané a židé bezvěrci lid knihy. Hinduisté jsou politeisté a pohané. Termíny bezvěrci, lid knihy, pohané a politeisté jsou náboženské výrazy. Pouze slovo káfir vyjadřuje obecné politické zacházení s křesťany, židy, hinduisty, buddhisty, animisty, ateisty a humanisty. Je to prosté. Pokud nevěříte, že Mohamed je Aláhovým prorokem, tak jste káfir. V této knize tedy na místo označení nevěřící, nemuslim nebo bezvěrec používáme výraz káfir. Nevěřící nebo nemuslim jsou neutrální výrazy, ale káfir není neutrální slovo. Je to mimořádně bigotní a předpojaté slovo. Křesťané a židé Tato kniha je určena pro křesťany a židy, ale při zběžném prolistování zjistíte, že je její velká část věnována židům. O křesťanství je zde jen několik zmínek, to je dáno dějinami. Mohamed žil do svých 53 let v Mekce, kde bylo jen pár křesťanů a téměř žádní židé. V Mekce Mohamed dokázal své čisté spojení s bohem zvaným Aláh, když prohlásil, že anděl, jež mu přinesl jeho zjevení, je Gabriel anděl židů. Proto je Mohamed umístován do linie židovských proroků. V Mechce nebyli žádní rabíni, kteří by mu oponovali. Později se Mohamed přesunul do Medíny, která byla z poloviny židovská. Tam mu rabíni řekli, že není žádným prorokem v židovské linii. Zkrátka popřel jeho hlavní tvrzení, že je Aláhovým prorokem. Židé si Mohameda znepřátelili a on je tam vyhladil. Útočil na ně, kde mohl. Jeho poslední slova patřila židům a křesťanům. Protože v Arábii bylo jen velmi málo křesťanů, nepřisuzoval jim Mohamed politický význam. Nezačal je napadat, dokud si nepodrobil Araby a nezlikvidoval židy. Kdyby žil déle, jistě by o křesťanech existovalo mnohem více materiálu. Korán je odrazem této historie. Nejprve tam jsou převyprávěny příběhy Mojžíše, Noého, Adama a dalších postav z židovských svatých knih, aby se ukázalo, že Allah trestá ty, kdo popírají jeho proroky. Mojžíšova úloha v židovských svatých textech je osvobodit židy a ne prokázat, že je prorokem. Každý příběh z židovských textů je přetvořen tak, aby ukazoval, že všichni, kdo popírají aláhovy proroky, budou zničeni. Korán napsaný v Mekce má ve skutečnosti jen jeden motiv. Mohamed je Aláhovým prorokem. Korán napsaný v Medíně se obrací proti židům a dělá z nich ta nejohavnější stvoření. Bůh story židy miluje. Bůh z medínského Koránu židy nenávidí. Tolik tvrzení, že židé a muslimové mají stejného boha. Tři pohledy islámu Když se zabýváme islámem, narazíme na tři pohledy. Jednotlivé pohledy závisí na tom, jak pohlížíte na Mohameda. Pokud věříte, že Mohamed je Aláhovým prorokem, tak jste věřící. Pokud ne, jste káfir. Třetím pohledem je pohled dhýmí, káfirů, kteří jsou zastánci islámu. Dhýmí nevěří, že Mohamed byl prorok, ale nikdy neříkají nic, co by muslimy podráždilo. Dhýmí nikdy neurážejí islám a veškerou kritiku islámu odsuzují jako předpojatou. Uveďme si příklad tří pohledů. V Medíně seděl Mohamed celý den po boku své dvanáctileté ženy a sledoval, jak byly osmistům Židů stínány hlavy. Tito Židé přišli o hlavu, protože řekli, že Mohamed není Aláhovým prorokem. Muslimové pohlíží na tyto popravy jako na něco nezbytného, protože popírat, že Mohamed je prorok, je urážkou islámu. A poprava je v tomto případě akceptovaný test, schválený Aláhem. Káfiři na tuto událost pohlížejí jako na důkaz džihadistického násilí islámu a špatný čin. Nazývají ho etnickou čistkou. Zastánci islámu dhýmí říkají, že se jedná o historickou událost, že všechny kultury mají ve svých dějinách nějaké násilí a že bychom to neměli soudit. Ignorují islámskou víru, že Suna, Mohamedova slova a činy v minulosti jsou dokonalým pohledem i pro dnešní dobu, do budoucnosti a na věčnost. Podle různých pohledů bylo zabití 800 Židů buď špatným činem, dokonalým zbožným činem, nebo jen další historickou událostí. Vyberte si sami. Tato kniha je psána z pohledu káfira, je tudíž káfirocentrická. Všechno další v knize nahlíží islám z pohledu, jaký vliv má na káfiry, tedy nemuslimy. To také znamená, že zde náboženství nepřikládáme velký význam. O islámské náboženství se zajímají jen muslimové, ale islámská politická stanoviska mají dopad na všechny káfiry. Všimněte si, že se tu nesnažíme určit, co je správné a co špatné, jen uvádíme různá protichůdná hlediska. Za stánce islámu se snaží uvést nějaký spojující kompromis, to však není z logiky věci možné. Systém odkazů. Vše, co najdete v knihách a grafech CSPII je možné ověřit. Pokud s tím, co se zde píše, nesouhlasíte, nebo se chcete dozvědět víc, nahlédněte do uvedeného zdroje. Nížel lze najít konkrétní příklady. Hadísi. Buchári, Sahích, al-Buchári, autor Muhamed al-Buchári. Příklad. Buchári 1, 3, 4. Je Sahích al díl první, kniha třetí, číslo čtyři. Muslim, Sahih Muslim, autor Muslim, Ibn al hadžač Příklad, Muslim 012, 1234, odkazuje na sbírku Sahih Muslim, kniha 12, číslo 1234. Abu Davud, Sunan Abu Davud, autor Abu Davud. Příklad Abu Davud 11 2137 odkazuje na sbírku Abu Davud kniha 11 číslo 2137. Síra Isák The Life of Muhammad, autor Ibn Isaac, přeloženo A. Gilomem. Příklad Izák 125 odkazuje na knihu The Life of Muhammad a číslo vytištěné na okraji stránky. Tabari The History of Al-Tabari od The States University of New York je překladem knihy History of Prophet and Kings autor Muhammad ibn Yarir al-Tabari. Příklad Tabari 11921 odkazuje na knihu The History of al-Tabari poznámka číslo 11921. Muir The Life of Muhammad autor V. Muir Příklad Muir 123 Odkazuje na knihu The Life of Muhammad, strana 123. Korán Existuje více verzí překladu. Pro více příkladů nahlédněte do kapitoly poznámka k překladu Koránu do angličtiny. Příklad: Korán 2, 123 Odkazuje na Korán, kapitolu Súru 2 verš 123. Právo šaria. RT. Spolehlivost cestovatele. Autor Shihabuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn al-Nagib al-Misri. Příklad RT M08.02 odkazuje na oddíl M sekci 8, pod sekci 2. Pravopis V současné době na západě neexistuje standardizovaný způsob psaní arabských slov. Jako příklad můžeme použít slova Mohamed nebo Muhammad, Káfir nebo Kufar. Kapitola 2. Počátky Korán 4.13. A toto jsou omezení Aláhova, a každý, kdo poslouchá Aláha a posla Jeho, tomu Aláh dá vstoupit do zahrad, pod nimiž řeky tekou, a v nich nesmrtelný bude, a to je od na nejvyšší. Mohamed řekl, že své první vidění anděla Gabriela měl ve 40 letech o svá zjevení se podělil se svou rodinou a přáteli. Někteří se spolu s ním přidali k islámu, k podrobení. Nadejde soudný den a všichni, kdo nežili podle Mohamedových zjevení, přijdou do pekla. Mohamedovi útoky na vyznání praktikovaná v Mekce vyvolali nevraživost. Jeho protivníkům bylo slibováno věčné mučení. Následovaly další hádky s obyvateli Meky. Islám však přitáhl i mnohé Araby. Dětství Izák 115 Když bylo Mohamedovi 8 let, zemřel mu dědeček. Poté si ho k sobě vzal jeho strýc a Talib. Strýc ho brával sebou na obchodní cesty do Sýrie, což bylo velmi odlišné místo než Meka. Sýrie byla kultivovaná země, kde se vyznávalo křesťanství a která byla do velké míry součástí kosmopolitní kultury středozemí. Arabská abeceda pochází právě od syrských křesťanů. Když byl Mohamed ještě dítě, nebyly v arabštině napsány žádné knihy. Manželství Izák 120 Když Mohamed vyrostl, najala si ho bohatá vdova, a jeho vzdálená příbuzná chadíža jako prostředníka při obchodech se Sýrií. O Mohamedovi se říkalo, že má dobrou povahu a dobrý cit pro obchod. Obchodování mezi Mekou a Sýrií byl riskantní podnik, protože vypravení karavany a dohodnutí nejlepších podmínek v Sýrii vyžadovalo velké dovednosti. Mohamed vedl Chadžidžiny obchodní záležitosti dobře a ona měla ze svých obchodů dobré zisky. Izák 120 Nějaký čas poté, co si Hadží Janajala Mohameda jako svého obchodního zástupce, ho požádala o ruku. Vzali se a měli šest dětí. Jejich dva synové zemřeli ještě jako malí a čtyři dcery se dožili dospělosti. Monoteismus v Arábii Izák 144 Poté, co římané zničili Jeruzalém, se židé rozptýlili po celém Blízkém východě a tak byli židé silně zastoupeni v Arábii. Bylo tam mezi místními Araby i pár křesťanů, vlastně i Mohamedova manželka měla bratrance, který byl křesťan. Avšak křesťanství v oblasti Meky bylo neortodoxní. Místní křesťané uctívali svatou trojici v podobě Boha, Ježíše a Marie. Izák 144 Židé a křesťané byli nazýváni lidem knihy. Protože v té době ještě nebyla vydána žádná kniha v arabštině, byl to výrazný charakteristický znak. Prameny arabských náboženství mají základ v ústní tradici a zvyklostech. Obyvatelé Meky znali židovské a mýty prorok. Izák 150 Mohamed se trvával někdy i měsíc v ústelní a vykonával náboženské praxe kurajšovců. Po ukončení těchto ústelní chodíval obcházet kábu. Kába je krychlový kamenný blok, který je po staletí ústředním bodem islámských náboženských poutí. Izák 152 ve čtyřiceti letech začal mít Mohamed vidění a začal slyšet hlasy. Tato vidění mu byla nejprve vyjevena ve spánku během měsíce Ramadánu a byla tak jasná jako slunce za rozbřesku. Mohamed řekl, že k němu přišel anděl Gabriel s popsaným brokátem a nařídil mu, ať si to přečte. Anděl řekl. Korán 96.1 Odříkávejte. Přednášej ve jménu pána svého, který stvořil člověka z kapky přilnavé stvořil. Korán 96:3. Odříkávejte. Pán tvůj je nadmíru štědrý, ten jenč naučil perem, naučil člověka, co ještě neznal. Tabárí 1150. Mohamed se probral ze spánku. Nenáviděl extatické básníky a šílence. Myslel si, že je z něj teď básník nebo blázen, čili že je tím, co nenáviděl. Přemýšlel, že se zabije skokem z útesu. A již se vydal na cestu, odhodlán k tomuto činu. V půli cesty k útesu zaslechl hlas: Mohamede, ty jsi apoštol Aláhův a já jsem Gabriel zíral na anděla a bez ohledu na to, kterým směrem se obrátil, vidění měl neustále před očima. Mohamed tam zůstal dlouho stát. Izák 156 První konvertitkou byla Mohamedova žena Chadžíža. Hned od počátku ho pozbuzovala a věřila mu. Věděla, že je to dobrý člověk a nemyslela si, že by byl oklamán nebo že by se zbláznil. Modlitba. Izák 157. Mohamed začal provádět modlitby se svým novým pochopením. Nejprve dělal při každé modlitbě dvě poklony. Později zjistil, že by měl používat čtyři poklony na každou modlitbu a dvě poklony, když je na cestách. Izák 158. Jednou, když pobýval na jedného, že měl vidění, ve kterému Gabriel vyjevil, jak provádět před modlitbou očistný obřad v podobě rituálního omývání. Šel domů a ukázal své ženě Chadžíže, jak zjistil, že by se nyní měly provádět obřady modlitby a ona to začala dělat podle něj. Následujících sedm veršů slouží jako modlitba, která by se měla provádět pětkrát denně. Korán 1, 1 až 7. Ve jménu Aláha milosrdného, slitovného. Chvála Aláhovi, pánu lidstva veškerého, milosrdnému, slitovnému, vládci dne soudného. Tebe uctíváme a tebe o pomoc žádáme, veď nás stezkou přímou, stezkou těch, jež zahrnul s milostí svou, ne těch, na něž si rozhněván, židy ani těch, kdo v bludu jsou křesťani. Kázání. Jedním z mnoha bohů v Mekce byl Alách Bůh měsíce. Domorodá náboženství neměla pro svá mnohá božstva žádnou formální strukturu, ale alách měl mezi bohy vysoké postavení. Alách byl hlavním bohem kmene Kurajšovců k němuž patřil i Mohamed a Mohamedův otec se jmenoval Abdulách. Což znamená Aláhu v otrok. Mohamed kázal učení soudného dne. V Koránu se píše: Korán 83:10. Běda v ten den těm, kdož naše znamení zalež prohlašují, a za výmysl den soudný pokládají. Nepokládá jej za výmysl nikdo, kromě všech protivníků hříšných, kteří, když jsou jim přednášena naše znamení, říkají. To jsou babské povídačky. Však pozor! Od zvyků jejich jim srdce zrezivěla. Však pozor! Věru, že budou v ten den od světla svého pána odděleni závojem a potom budou hořet v ohni pekelném a posléze jim bude řečeno. Hle, zde máte, co nazývali jste výmyslem. Po soudném dnu přijde ráj a peklo. Korán, 52.7 Trest pána tvého nevyhnutelně udeří a není nikoho, kdo jej zadeží. V den, kdy se nebe zakymácí a hory se otřesou a na kusy rozpadnou, běda v ten den těm, kdo nazývali posly lháři a jen planým tlacháním čas marnili. Korán 52.13 V ten den budou vrženi do ohně pekelného do onoho ohně, který nazvali jste výmyslem. Hle, kouzlo je to, či snad nevidíte? Hořte v něm a snášejte to trpělivě či netrpělivě, vše pro vás jedno jest, neboť zakoušíte jen to, co zasluhujete. Korán 52.17 A ti, kdož se bojí Aláha, věru budou setrvávat v zahradách a ve slastech, radujíce se z toho, co pán jejich jim uštědřil, a že pán jejich je trestu pekelného ušetřil, ška. Jeste a pijte ve zdraví v odměnu za vaše dobré skutky. A spočívejte na pohovkách v řadách postavených. A oženíme je tam s dívkami velkých očí černých, krásnými společnicemi poskytujícími rozkoš. Izák 161 Každý člověk, který odmítl Mohamedova zjevení, má být potrestán na věčnost. Kultura náboženské tolerance v Mekce měla nyní nové náboženství, které hlásalo konec tolerance. Přijatelný byl pouze islám. Isák 166 Mohamed začal svou novou nauku otevřeně kázat. Po tři roky praktikoval soukromí a pak s ní vyšel na veřejnost. Arabové vždy věřili v džiny, neviditelné bytosti z ohně. Ty se nyní objevily i v Koránu. Korán 51.56 A džiny a lidi jsem jedině proto stvořil, aby mě uctívali a nepožadují po nich žádné živobytí a netoužím potom, aby mě živili. Vždyť Allah sám je živitel, držitel moci a nepohnutelný. Izák 166 Muslimové se odebrali na okraj Meky, kde se chtěli o samotě modlit. Jednoho dne za nimi přišla skupinka kurajšovců, začal se jim vysmívat a došlo na potičku. Jeden muslim, Said, sebral ze země čelistní kost z velblouda a udeřil s ní jednoho z kurajšovců tak, že začal krvácet. Tento násilný čin byl první prolitou krví ve jménu islámu. Isák 167 Když Mohamed hovořil o svém novém náboženství, nezbuzovalo to v obyvatelích Meky žádné problémy. Pak začal odsuzovat jejich náboženství, rituály a vyznání. Lidé z Meky se urazili a začali na Mohameda pohlížet jako na nepřítele. Naštěstí byl pod ochranou svého vlivného strýce Abu táliba. Izák 170 Situace se zhoršila. Nyní ve městě panovalo otevřené nepřátelství. Roztržky se stupňovaly a hádky zbuzovaly čím dál větší vášně. Ve městě zavládly naprosté neshody. Kmen začal čerstvě konvertované muslimy urážet, Avšak Mohamedův strýc Abu Talib byl vážený stařešina a byl schopen je ochránit před opravdovou újmou. Toto je Mohamedova suna. Kapitola třetí Veřejná učení Korán 3.32 Rci Poslouchejte Aláha a posla jeho, Jestliže se obrátíte zády, Aláh věru nemá rád káfiry. Zhrnutí Jak Mohamed nadále kázal islám, docházelo k dalším sporům. Jediným pravdivým náboženstvím byl islám. Mohamedovi oponenti byli odsouzeni do pekla. Vůdci se pomocí argumentů a žádostí o božský důkaz pokusili dokázat, že se Mohamed mílí. Mohamed nadále tvrdil, že Korán je jediným důkazem jeho božské mise, která je potřeba. A text Koránu i nadále trval na tom, že Mohamed je aláhovým prorokem. Jakýkoliv odpor vůči tomu, co Mohamed říká, je zlo. Spory v Mekce pokračovali. Občané se tázali, proč nebyl Korán předán v kompletní podobě. Korán odsuzuje všechny, kdo s Mohamedem nesouhlasí. Korán 25:32 A říkají ti, kdož nevěří, proč mu nebyl Korán seslán v jednom celku? Byl seslán takto po částech, abychom tím posílili srdce vaše a mohli si jej s vámi pomalu po částech opakovat. Korán 25:33 a nepřijdou k tobě s žádnými obtížnými otázkami, na něž bychom ti nepřinesli odpověď pravdivou a výklad nejlepší. Ti, kteří v pekle schromážděni budou, s tvářemi k zemi obrácenými, ti místa nejhorší mít budou, a nejdále z pravé stezky sejdou. V Mekce bylo mnoho vůdců, kteří Mohamedovi odolávali. Korán. 38.55. Však spurným dostane se věru nejhoršího místa, pekla, v němž hořet budou, bídné to místo pro odpočívání. A nechť ochutnají nápojů v vroucích i ledových a jiných věcí odporných. Jejich vůdcům bude řečeno, toto je houf do pekel s vámi seřítící, nebudou zde přivítáni a hořet v plamení budou. Izák 183 Jednoho dne u Káby probírali mekánští Mohameda a jak je k ním nevraždivý, když v tom se tam Mohamed objevil. Mekánští ho slovně napadli. On řekl, poslouchejte mě, s Aláhovou pomocí vám přivodím krve prolití. Kurajšovci byli touto výhruškou ohromeni. Odvětili, Mohamede, ty jsi nikdy nebyl násilník, odejdi. Izák 184 Další den bylo u Káby mnoho kurajšovců, když přišel Mohamed. Nahrnuli se k němu a řekli, byl jsi to ty, kdo zavrhl naše bohy a naše náboženství? Mohamed přitakal. Jeden z nich ho popadl a Abu Bakr, Mohamedův přední stoupenec, se protlačil dopředu a řekl, Zabiješ snad muže za to, že prohlašuje, že Aláh je jeho pán? Na to ho pustili. Meka bylo malé město a proběhly tam schůze, kde se občané radili, co si s Mohamedem počít. Korán 43.79 Že zosnovali na tebe nějakou lest? Však my také proti ním zosnujeme léčku, či se domnívají, že neslyšíme tajemství jejich i skryté rozhovory? Věru, že ano, a vyslanci naši to u nich zapisují. Mohamed nadále hovořil o Aláhovi a Koránu. Na mnoha místech Koránu najdeme samočinné důkazy právoplatnosti Koránu a důkaz Aláha. Korán 67.2 a nespatříš ve stvoření Aláha milosrdného vadu žádnou. Pozvedni jen zrak svůj, zda v obloze uvidíš tehlinu nějakou a potom obrať svůj zrak ještě dvakrát a pohled tvůj bude zastřený od zírání, ale vady žádné nenajdeš. Další pře s obyvateli Meky Izák 188-189 za Mohamedem byla vyslána další skupina obyvatel Meky, aby zjistili, jestli dokážou urovnat toto bolestné rozdělení kmenů. Zkusili staré triky a Mohamed opět odmítl nabízené peníze i moc. Říkal, že je na nich, aby se rozhodli, jestli chtějí trpět v příštím světě a že on má jediné řešení. Pokud ho odmítnou spolu s jeho poselstvím, Alách se o ně postará. Jeden z kurejšovců řekl, dobře, tato země je suchá. Ať jim jeho Aláh umístí vedle Meky řeku. Ať Aláh přemístí hory pryč od Meky. A ať Aláh vrátí život Kusajovi, našemu nejlepšímu vůdci. Izák 189 Mohamed řekl, že byl vyslán jako posel a ne, aby vykonával takovou práci. Že mohou jeho poselství buď přijmout nebo odmítnout a pak trpět státou. Na to jeden z nich řekl: Pošli anděla, ať tě potvrdí a dokáže nám, že se mýlíme. Až bude ten anděl tady, ať vytvoří Mohamedovi zahradu a hezký dům, a obdaruje ho vším zlatem a stříbem, které potřebuje. Když to uděláš, budeme vědět, že ty zastupuješ aláha a my, že se mýlíme. Kurajšovci požadovali jako důkaz zázraky. Korán 15.4 Nezničili jsme žádné město, jehož doba trvání nebyla předurčena a žádný národ nemůže oddálit či změnit osud svůj. Říkají ty, Mohamede, jemuž poselství bylo sesláno, věruj si choromyslný. Proč pak k nám nepřivedeš anděli, mluvíš-li pravdu? Korán 15.8. My nesesíláme anděli bez dobrého důvodu. I kdyby ano, káfiři by i tak nechápali. My za jisté poselství jsme seslali a dobře jej umíme ochránit. Již před tebou jsme k sektám dávným posly vyslali, však nepřišel k ním posel žádný, by se mu neposmívali. Dovolujeme, aby pochyby do srdcí hříšníků vstoupily. Izák 189 Mohamed nevykonal zázraky, protože k tomu ho Aláh nepředurčil. Izák 189 Potom jeden z kurejšovců řekl, tak ať na nás spadne nebe roztříštěno na kusy, když říkáš, že by to pán dokázal. A když ne, tak neuvěříme. Mohamed řekl, že Aláh by to mohl udělat, kdyby to bylo jeho přání a stejně tak by nemusel, pokud by si to přál. Izák 189 Na tomu odvětili. Nevěděl snad tvůj pán, že ti budeme klást takovéto otázky? Pokud ano, měl ti připravit lepší odpovědi. A tvůj pán ti mohl říct, co nám máš povědět, pokud neuvěříme. Slyšeli jsme, že onen Korán si dostal od muže jménem Al-Rahmán z jiného města. My nevěříme v Al-Rahmána, naše svědomí je čisté. Buď musíme zničit my tebe, nebo ty nás. Přiveď své anděly a my jim uvěříme. Izák 191 Mohamed přišel ke Kábě a řekl lidem z Meky o všech strašných trestech v dějinách, které Aláh seslal na druhé, kteří nevěřili svým prorokům. To bylo nyní jedno z jeho nekončících témat. Jak Aláh zničil jiné, kteří stejně jako lidé z Meky neposlouchali muže, jako je Mohamed. Příběh o potrestání Korán 23.40 Aláh řekl, za chviličku budou věru mezi těmi, kdo šlitují, a pak v odplatě Lomos příšerný je zaskočil a obrátili se ve splašky potopou spláchnuté, pryč s lidem nespravedlivým. Korán 23.42 Po nich jsme pak dali vzniknout jiným pokolením a žádný národ hůtu svou neuspíší ani neoddálí. Potom jsme vysílali poslí jednoho za druhým, avšak kdykoliv přišel k nějakému národu posel jeho, za Lháře jej prohlásili. A tak seslali jsme pohromu na jeden národ za druhým a učinili jsme z nich příklady varovné, pryč z káfiry. Mojžíš Korán 79.20 A Mojžíš zázrak veliký faraonovi ukázal, však ten zaleš jej prohlásil a neposlušný byl. Pak zády se otočil a proti Aláhovi se vzepřel a armádu schromáždil a pak prohlásil, já vaším pánem jsem nejvyšším. A Aláh jej potrestal a učinil z něj příklad varovný v tomto životě i v životech dalších. A pro toho, kdo naplněn je bázní před Aláhem, to věru bude poučením. Příběh o Abrahámovi a obětování Ismaela Korán 37, 102 A když syn Ismael dospěl do věku, kdy s otcem se mohl podílet na úsilí, řekl mu Abraham, synu viděl jsem ve snu, že tě mám obětovat. Uvaž a řekni, jaké mínění máš. I odvětil, od čemůj učin, co ti bylo poručeno, a bude Alá chtít mě věru trpělivě snášející, zhledáš. Izák 192. Protože Mohamed i Korán sehlásili židovským kořenům, Kurajšovci se rozhodli, že pošlou za Židy do Medíny svého vypravěče, aby je požádal o pomoc. Izák 192. Rabíni řekli: Položte mu tyto tři otázky. Pokud bude znát odpověď, je to prorok, pokud ne, je to lhář. Co se stalo s mladými muži, kteří za starých časů zmizeli? Zeptejte se ho na mocného cestovatele, jenž dosáhl kraje východu i západu. Zeptejte se, co je to duch. Izák 192 když se vrátili do Meky, zašli za Mohamedem a položili mu oni tři otázky. Odvětil, že jim odpoví na druhý den. Dny ubíhaly, až nakonec uběhlo patnáct dní. Mohamed čekal na odpovědi od Gabriela. Lidé z Meky začali spekulovat. Mohamed nevěděl, co dělat, neměl odpovědi. Konečně měl vidění Gabriela. Korán 1964. Andělé řekli, a nesestupujeme z nebes, leč v rozkazu Aláha. A jemu náleží, co je před námi a co je za námi, i to, co je mezi tím. A pán tvůj není věru zapomnětlivým. Odpovědi na všechny otázky a prohlášení kurajšovců jsou uvedeny v Koránu. Pokud jde o otázku, co se stalo za starých časů s mladými muži, jde o dobře známý dávný příběh, Píše se tam. Korán 18.25 A setrvali oni v jeskyni své 300 let a přidáno je k tomu ještě devět. Rci. Aláh zná nejlépe, jak dlouho tam zůstali a jemu náleží nepoznatelné na nebesích i na zemi. A nemají oni kromě něho ochránce žádného a on nečiní nikoho společníkem rozhodnutí svého. Co se týče otázky o mocném cestovateli, jde o Alexandra Velikého. Korán 18.83 A vyptávají se tě na Zu al Kurajnajna, dvourohého, Alexandra Velikého. Odpověz. Budu vám vyprávět příběh o něm. Upevnili jsme moc jeho na zemi a zahrnuli jsme její prostředky k věcem všem a on následoval stezku, a když dospěl k slunce západu, zhledal, že zapadá v tůni blátivé a nalezl lid nějaký poblíže. I řekli jsme mu, zu al kurajnajne, dvourohý, na tobě jest, zda poté stáše, či zda projevíš k ním laskavost. Podle Koránu byl Alexander Veliký aláhovým prorokem. Otázka, co je duch? Korán 17.85 A vyptávat se tě budou na ducha, pravděpodobně anděla Gabriela. Odpověz, duch přichází z rozkazu pána mého a bude vám dáno zvědění jen nemnoho. Poté, co židovští vůdci v Medíně pomohli lidem z Meky s otázkami, které mají položit Mohamedovi, Objevují se v Koránu první negativní poznámky o Židech. Korán 5:64 A říkají Židé: Boží ruka je spoutána okovy. Nechcou jejich ruce spoutány okovy, v soudný den budou mít Židé pravou ruku připoutanou k šíji a nechcou prokleti za to, co říkají. Anulování. Změna v Koránu ohledně židů neprošla bez povšimnutí. Zhruba touto dobou začali lidé z meky upozorňovat Mohameda na to, že v Koránu se prvně říkalo jedno a později zase něco jiného. Korán 16,101. A když zaměníme jeden verš veršem jiným a Alách nejlépe zná to, co se sílá, říkají, ty si to vymýšlíš. Však většina z nich nic neví. Korán 2:106. Kdykoliv zrušíme verš nějaký, či dáme ti na ně zapomenout, přineseme jiný, lepší nebo podobný. V Koránu je až 225 veršů zaměněných za pozdější verše. Říká se tomu anulování. Obecně anulování znamená, že pozdější verš anuluje neboli oslabuje dřívější protikladní verš. Avšak protože oba verše pocházejí od Aláha, mohou být v případě potřeby použity oba. Popravdě to vede k dualismu, dvěma protikladným myšlenkám, které jsou obě pravdivé. Toto je Mohamedova Suna.